Strana dvě, prázdný obdelník, cvičení 3. Přečteme si zadání. Přečtí, napiš kolečka a napiš čísla 1, 2. Tak jdeme na to. Nejdřív přečteme. Jedna žlutá pastelka a jedna červená pastelka. Takže tohle, to znázorníme kolečky. Jedna žlutá pastelka, tak to bude jedno prázdné kolečko. A k tomu přikreslíme znázornění za jednu červenou pastelku. To bude také kolečko. Jenže červená barva to je něco jiného než žlutá barva, taky to kolečko musí být jiné. Takže nebude prázdné, nebude plné. No, a podíváme se například. Jedna jako jedno prázdné kolečko, a k tomu jsme přimalovali jedno plné kolečko, takže to je A1. Rovná se celkem dohromady dvě. Napíšeme číslo dvě. Jedna a jedna rovná se dvě. Zkusíme to na druhém řádku. Jedna. Fialová kniha a jedna zelená kniha. Znázorníme fialová kniha, prázdné kolečko a k tomu přikreslím za zelenou knihu také kolečko, ale protože je to jiná barva, tak musí být i to kolečko jiné. Takže jedno prázdné kolečko za fialovou knihu, jedno plné kolečko za zelenou knihu. Vypočítáme, jedna a jedna jedno prázdné a jedno plné kolečko rovná se dvě. Tak rozumíme, kolik je jedna a jedna? Správně dvě.